ještě jednou od první dráhy Pavelka, Kiščák, Ingedult, Janeček, Havránek, Bartuněk, Bachan, Trunečka, Soplavec, Toborec, který má minimálně z mistrovství republiky své věkové kategorie medaily. Jakub Kiščák na dráze číslo 2, červená čepička, loni dohlátl na čtvrtém místě. To byl velmi strhující souboj, který nakonec po sobě rozhodl Petr Bartuněk, který plave v dráze číslo 6 a obracel těsně druhý za Tomášem Havránkem. Trochu zpět se zatím drží Pavel Janeček. Tak blížíme se do poloviny závodu. Čele Tomáš Havránek, Pavel Janeček i Ale Kobylka, která chodí spíš koncem. Tomu by druhá stovka neměla dělat větší problémy. Čele Tomáš Havránek, druhý Petr Bartuněk a třetí Pavel Janeček. Dáváme třetí padesátku. Prakticky identické pořadí, ne, tak Pavel Janeček už jde dopředu a bude obracet těsně první. 1.22.64, 0,8 na Tomáše Havránka. Loni jsme viděli strojící souboj, letos to nebude jinak. Loni vyhrál za 1.52 něco Petr Bartuněk, dnes si myslím, že ten čas bude ještě o něco rychlejší. Možná se dostaneme pod hranici 1.51. Pavel Janeček potvrzuje moje slova, druhou stovku má výrazně nejrychlejší a vyhrává za 1.50.50. Pavel Janeček 1.50 půl, na druhém místě Tomáš Havránek 1.51.54. A na třetím místě potvrzuje svoji třídu Petr Bartuněk 1.53.40. Černý koník závodu Jakub Kiščák těsně za Petrem Bartuňkem na čtvrtém místě a znovu výrazně vylepšil ten svůj loňský čas. Loni Jakub Kiščák tady plaval 1.56.29, dneska pod 1.54. Kluci, díky, zasloužíte velký potlesk.